Tak Aneško, rozsvíť si poziční světýlka na mašině. No, šikula. Tak. A jak se jmenuje ta mašinka? Berta. Berta? No jo. A odkud pojedeme? Pojedeme z Olomouce, kam? Pojedeme do Opavy, že? Zabrzdí si mašinku, Aneško. Zabrzdí si mašinku, ne vlak, mašinku. Ano. Tak, šikula. A počkáme na odjezd, ano? Co tam svítí už na tom navěstidle? Zelená a žlutá. Ano, zelená a žlutá. Za chvilku pojedeme. Je veselá kráva. To není veselá kráva, to je kocour. Kocour. Tak, můžeme jet. Odbrzdi si mašinku. Mašinku. Tak. A dej tam 2 stupínky. Dej mašince 2 stupínky. Nahoru jedeme, ano, zvyšujeme výkon 1 a 2 a jedeme. Ještě druhý. Dej ještě jeden, ano. Zkus třetí dát. Tak, šikula a jedeme. Tak. A teď dej na nulu, dej kontroler na nulu, pomalinku zpátky na nulu. Tak. Jeden. No. Tak a ještě. Ještě na nulu. Tak, šikula. A zapískáme, tam bude přejezd. Ještě. Tak. No. Tak zapískej na autobus ještě. Zapískej na autobus. Pořádně. Tak. Tak, tady je nějaká návěst. Za chvilku můžeme jet rychle, že? 70. Tak jeď. Dej brtičce 5 stupňů. Pomalinku 5. Nahoru, zvyšujeme výkon. Tak, šikula. 1. Pomalinku, už tam jsou 3. Tak, 4. A 5. Ještě 1. Šikula. A počkáme. Za chvíličku dáme 6. ano? Tak, podívej, jak to rychle jede. No. Podíváme se na plavo. Tak, hlídej si tu vezetku. Co tady ty 2 kolečka? Tak, dej tam ještě vrtičce 2 stupně. Nahoru? Nahoru, ano, zvyšujeme výkon. 6. a 7. šikula. Tak, a jeden, podívej. To jsem letěl zase zpátky štany. Ano, šikula, tak jedem. Hlídej si vezetku, houkačku. Tady? No, hlídej si to. Tak. Tak, dej výkon na nulu. Dolů dáváme kontroler. Pomalinku. Po 1 stupínku, tak. Ještě. A ještě jeden. Tak, a už je to na nule. No. Tak jak rychle jedeme? Podíváme se. Podíváme se na plavo. Tak, musíš si to hlídat.
Tak. Tady mašince 5 stupňů. Nahoru je potom. Nahoru. Tak. No, ještě jeden. Tak, a jedem. A ještě? To stačí zatím. Je to teďka, že to je zničená. Není, ten skluz funguje. Tak, hlídej si tráť. No. Co tam svítilo na tom návěstidle? Co to znamená? Můžeme jet, ano. Volno, že? Tak pozor, tam za chvilku bude něco. Já už tam něco vidím. Červeno-bílého. Sleduj. To? Já tam něco vidím. Tam vidíš. Co tam vidíš? Pozor. Co? Teď to tam je, podívej, co to bylo? Pískaček. Pískáček, ano. Tak, pískáme. Ještě. Pískáčku, pískáčku. No. Zahouká i na velké, i na zvířátka. Ano, i na zvířatka můžeš houkat. Tak. Ještě zahoukej, už tam je ten přejezd. Tak. Stačí už. No, zamávej. Tak, a dej brtičce ještě 2 stupně nahoru. 1, no. Tak. Díváme se nalevo. Podíváme se za chvilinku. Já podívej se, to zakročila hodně. No, musíš pomalu a trošku jenom. Mi to nejde. Je. Regionová, že? Velká Bystřice, stanice. Co to tady svítí na tom návěstidle? Opakovacím, no. Tak a budeme brzdit za chvilku. Tak. Budeme zastavovat vlakem, ano, celý vlak zastavujeme. Ještě vypni topení, vypni ještě topení. Tak. A pojď, že se neplá topení a topit. Jaké to je bezetka, to ti pískal zabezpečovač. Víš? Pojď. Tak, už tam budeme, už tam něco vidím. Komín. Tak. Takže chytni si brzdič. Průběžnou, ne, vlakem brzdíme, celý vlak brzdíme. Tak, no, pomalinku. A povol, a zpátky. Ještě. Tak. Ještě tady to. Až zastavíme. Ještě jedeme. Tak, zabrzdí přímočinou. Šikula. No vidíš. A zamávej tatkovi pěkně. Ahoj.